Zavolat? Koho? Ty víš koho. Koho? Pana Čtvrtka. Blikání. A sakra. Přidej, dělej, jdi do toho. Pojď, Sofíne. Rychlejc. Rychlejc, jo. Akce. Super extra time. Ne, ne. Yes, pojď, to super. Flanker slyší. Flanker rozumí. Flanker udělá. Je čas. Ahoj. Jsme v pěkném městě, jihočeském Tábor. Tak ty jo, nic moc no. Ten kumpel nezvládá už jako žádné hry, ani na to stříhání není úplně ideální videí, které ho baví. Bude to ti nabustit. Já jsem se tě měla zeptat nejdřív. Právě se nacházíme v krásném jihočeském městě. Táboře? Tábor? První pád. Tak. My této příležitosti využijeme, překvapíme ho a v pokojíčku mu sestavíme počítač. Pokojíčku.